Piško! A dneska zase natáčíme s Eli. Já jí to řeknu. Chtěla, taky to řeknu. No, to... Je, napsala. Na... to... Jo, dneska teda zase natáčíme s Eli, chtěla, když se na mě napojila, takže natáčíme s Eli. Nevím, co má znamenat i ok, teda. Napsala mi ok, pokud bude blběnout mikrofon, tak se omlouvám, asi to nebudu mít dobře zapojený, ale omluvte mě. Tak já jí řeknu, co budeme hrát. Tak. Vydrž. Co budeme pomůka hrát. Hurá. Tak. Když tak se na ní zase napojíme. A pardon, mám i druhou kašel. Odpověděla? Neodpověděla furt, jo? Ne. Tak já jí řeknu, napoj se. No, jak se zbaví HD. Ne, nevím co. Jak se zbavit HD, nevím. Nevím ani co myslí, tak jí řeknu prostě napoj se na mě. Napoj se na ne. Čekáme na odpověď. Tak. Nebo ona asi nechce odpovídat, ale já se teda odpojím. Když jsem jí řekla napoj se na mě, tak doufám, že aspoň teda se na mě napojí. A jdeme najít nějakou hru. Jo, a jmenuje se Eli, mimochodem. Počkejte, kouknu se, jestli už se náhodou odpojila. Jo, už se odpojila, takže čeká. Takže to je boží a asi židličkovanou. Takže židle. Doufám, že zná židličku. Napíšu. Ale furt se jako nějak nenapojuje. No, to musím asi chvilku počkat. Jo, už. Takže. Utíkej, je to v češtině. Ale kde je?
Kde je? Tady? Ne, to jsou já. Tady je. No. Your friend's fish god has in it. Jo, to mi píše Roblox. Tak já napíšu jo. Co to je? Ne, nechci jít. Nějak neodpovídá. Nebudem to řešit, jdem. Napíšu teda poj. Aha. To jsme hráli s Lolkeako. Co? Počkej. To jsme hráli s Lolkeako. Napíšu co, fakt nevím, o co jde. Speciální kolo. A je to teda Ellie. Ne Rolly, ale Ellie. Jo, židličkovaná. Znáte? Pokud ne... Já vypadla. Paní. Natáčím. Sorry. Nevím, proč píše sorry. Takže zase klasička. Co? Asi, že vypadlo, já nevím. Jej. Co sakra je? Co? Pomlka je. To není Ellie, pardon. Utíkej. Jo, a prostě tady jde o to, aby jsme byli Sigma. Zpívá se. Zpívá Sigma boy. Utíkej. Ellie, smajlíci. Já smajlíky posílat nemůžu. Tak třeba jo. Ellie. Vaka, Stand for pickle.
Nevím. A takový hezký smajlíky. Už se bude hrát. Takže vypínám chat a jde se na to. A já jsem 11. Tady jsou 2 piškoti. Tady je Ellie. Ellie se asi přejmenovala na piškota. Počkej. To je hrabnuto. Nevím, co to je. Já jsem vypadla. Fandím Ellie. A všem ostatním, samozřejmě. Mám dárek. Utíkej. Ellie sedí, super. To je hrabnuto. Nevím, co to je. Co? A já ty očka tam. Kde je Ellie? Tady jsi. Piško, co? To se čte dost blbě. Do prčic, že vypadla. Nevá. Jakože nevadí. Jo, a jinak máme stejný outfit. Změnila se. Takže si myslím, že se jmenuje taky Piškot. Jo. Ne. Hudba. Dneska jsem dostala jedničku. Nevím, co jsem... Já jí napíšu. Skvěle. Skvěle. Piškot. Jsem 9. Možná tak. Jo, tak jsem 9. Den, pojď. Ty smajlíci tady. To je úplně něco. Zkusíme vydržet do prvního místa. Teď. Yes. Super. Ne, nebudu radši nic psát, protože nechci to pokazit. Vypadla jedna. Já jdu za Ellie. Co vynechla za sebe, už nás rozdělí. Vždycky nás rozdělí. Nechápu.
Jedna Eli vypadla. Zase nás rozdělili, zase nejsme vedle sebe. Lidi, chápete to? Já ne. Ne, Eli. Eli vypadla. To. Ne, kde je dlouhé? Ne. Shift tlaky. Teda, no to je jedno. To je jedno. Never. Eli, to se nedá přečíst. Já ji už napíšu, že už budeme končit. Pardon. Končíme. No. Číme. Tak. S vámi bych se lidi taky chtěla rozloučit a to by bylo pro dnešek všechno. Čau!